jsem rád, že můžu, že se nám podařilo, umluvit Zdeňka Neubauera, aby i letos se zúčastnil dnešní sázavy a vítám vás na poslední přednášce letošních meditací, kterou přednese Zdeněk Neubauer na téma program. Já vám děkuji, že jste mi dali příležitost ještě k poslední své přednášce. Já vás na ní také vítám. Umluvit jsem se nechal zaprvé, že to pozvání bylo skutečně přirozené ve smyslu přirozenosti, jak tady jako jednoho smyslu přirozenosti, jak nám ukázal tady náčelník, to znamená autenticity, že to opravdu bylo míněné. Druhé, nenechal jsem se si ujít příležitost, když teďka, myslel jsem, že řeknu, jsem dopsal, a jen tak skoro, mrzí mě, že včera ne, jsem dopsal své jediné jako opera Omnia e opus ultimum. Nenechte se mýlit tam těmi sborníky, co tam jsou k dispozici, které, a říkal jsem si, že to tady, no, že tam vezmu přijetost, že to tady před vás prostě předložím a předsypu a sám si udělám takovou vnitřní očistu. Měl jsem špatné svědomí, protože jsem viděl, že to bude o přirozenosti. A já, ta celá kniha je o tom, co přirozenosti není. A poté jsou to náhodou písmena a čísla, tak je to jeden důvod, po který si myslím, že to sem zapadne. A je daleko důležitější. A proto jsem taky, nebo jeden z mnoha motivů, ten nejdůležitější je prostě mocný vliv našeho učitele. Ale jeden z takových motivů konkrétně například to byla přednáška, jeho přednáška o numerologii, co jsem před lety slyšel. Jako takový ten stimul k tomu, aha. Ale to, co mě k tomu jako také vedlo, je vymezit se proti vůči tomu přirozenému. A to, co vám tady chci dneska předložit, vrcholek ledovce nebo jeden řez, je nabídka určitého terminologického pojmového možná rozlišení, které by snad mohlo být užitečné ve všech těch, přidé světlo mě aspoň přinášelo, proto jsem dost trpěl, ve všech těch debatách o tom, co je přirozené a co není, a jestli, když tady naaranžuji velčí mák do vázy, nebo jestli si, když si liška vyhrabe nohu, jestli to je nebo není přirozené, a jestli je přirozené nebo nepřirozené, nebo zničení přirozenosti, uděláme-li hřez plodnící houby, nebo vyrveme-li strom z kořenů, nebo zase čísla úsečky, body mohou přirozenosti týkat. A jestli přirozenost narušíme tím, že kategorizujeme, dáváme jména, tedy fixujeme, vytváříme ty rozpaky na tu fixaci,
Otázky po totožnosti Berušky, jestli v příštím okamžiku je to tatážiš už úplně nestejná není. A jak je to s pojmy, které také nejsou, nebo vlastně jsou, když můžou být jako symboly interpretovány jinak, a tak dále, a tak dále. Na druhé straně. Když jsem se jenom tak upustil z úst něco, co není provokace, už pro mě je prostě naprostá samozřejmost a pro ty kluky, které, se kterými chodíme také, že věda prostě není o světě a není o skutečnosti, tak jako ten hülische Sach, byť mě nahlas, které třeba ten Sisyfovský monitoring jako provázel, teď mě chytl, jo. Tak věda není o skutečnosti, ne, o světě, tak asi není o žádné skutečnosti. To znamená, že se zabývá snad jenom svými výmysly, nějakými těmi leštěními nebo žebříky, jak tady o nich mluvil Mirej Holeček. A když žebříky nebo leštění se mají nějakým způsobem vztahovat k té přírodě, které mají zkoumat, tak okamžitě, jako ty hospaky se tam snad zacítí, že by oprávněné. Tak jen jsem tak jako vybral několik takových malých postřehů. Jo, jestli je nebo nemůže být příroda falešná v případě mimikry, nápodob a tak dále. Tak jenom tady zhrnuji některé motivy, momenty, témata, při kterých jsem si říkal, zatracení, to bude docela dobrý, když tady jim tu nabídku té diaréze, toho rozlišení, který prej, i když to vypadá, že to je pro sofistu, tak to nakonec dělá filozof, že rozděluje to tím náležitým způsobem. Jak jsme se právě dozvěděli, takže to bude užitečné. Jakkoliv, prosím vás, jsem zde mluvil, budu jako zde můj ctěný předřečník, mluvil zdal jako na první pohled na totéž téma. Já jsem za to hrozně vděčný, protože ho tematizoval, ne objektivizoval, když objektivoval, je to tak, jo. Ale přesto chci tady udělat tlustou čáru za minulostí, aby prostě mechtených člověk set zájn, ale překládat to nebudu. Teď to budu prosakovat ty ozvěny toho, co tady říkal Ivan, do toho mého, nechtěl bych. Takže, zaprvé. Všecko to, o čem mluvil Ivan, a zdůrazňoval, že čísla jsou především počty, pro mě odráží dobu před objevem nebo objevením se čísla. Jakmile se čísla zjevila, a je to kdy jindy, víc meditace, tak se musela zjevit taková, která nejsou počtem ničeho. Teprve tehdy můžeme mluvit o čísle a můžeme říkat, jaké jsou zjevy počtem, počtům, velikostem a hlavně pořadí. To je pro mě vůbec nejdůležitější. Proč? Za druhé, ještě jednu poznámku. Tady bylo pořád a bývá ze strany filozofů neustále předhazováno vědcům, že jako to nemají úplně pojmově ujasněné a že my filozofové, k tomu se hlásím, vlastně nevědí, o čem to pořád mluví. A k
tomu tedy moc a sláva vědy je v tom, že toto vědět nepotřebuje. Proto vědci právě pocitují tyhle ty nátlaky ze strany filozofů jako jaký náleti obtížného hmyzu, který po nich najednou něco chce. Asi tak jako ten Eutychon je opravdu zaskočil, když je tím veleknězem, jo, jako provozuje zbožnost. A Sokrates se ho chce zeptat, co to ta zbožnost je. Toto si myslím, že má ten pocit, ten vědec, a protože je uctivý, tak má záleží s tím špatné svědomí, že nemůže ani říct, jako, co to je čisto a kde se to vzalo. Tak jenom teda dělám nicméně propagandu, respektive někdo, jak tady říkal, Ivan neskrytou reklamu k své knize, Inu bylo to zjeveno. Jinými slovy, slovem zjevení označujeme všechny tyto skutečnosti, dovednosti, znamení, jako jsou třeba písmena, nebo čísla, a jiný příklad tady byl rozebrán. Já jsem se měl hroznou radost. Totiž univerzální genetický kód. Jak moc hezky upozornil, prostě opravdu si to musel zevnitř zažít. Zároveň s tím Barbierem, jakmile se ptáme prostě po původu genetického kódu té, údajně, prostě má se ale, té abecedy, kterou si vymyslel život, aby si mezi sebou podával kódované zprávy, tak kód buď to může být dán vyhláškou, tedy ustanovením, Tonda řekl vyhláška, nebo kódovou tabulkou, ale já nevím přesně, kódovou tabulkou, ano, a nebo ten Barbieri, ten pozitivistický vědec, řekne, že to je prostě singulární událost, prostě ho tady máme a neptáme se. Všimněte si, že všechny tyto příklady, případně budete ten roztaky nad tím, ukazují, že na rozdíl od zkušenost, znalost, pojmu, tedy nejednou situaci tváří tvář kódu, jsme na rozpacích a přesně určitě nezávisle. To nařekl přesně to, co já v těch svých úvahách tvrdím o abecedě. Byla zjevena najednou, nemohlo to být jinak, protože je to zcela něco nepřirozeného, nemůže to postupně vznikat. A totiž konkrétně na Sinaji, a tím nemyslím, ještě letnice předání zákona, nejbrž myslím, že tam máme nejstarší záznamy pohotosti najistého písma, prvního znakového písma. A jediného. Všechny ostatní znaková písma, takzvaná hlásková písma, jsou odvozeny od tohoto jediného protosinajského, možná kanaánského písma. Ale to už jako nikdy nezjistí. A první, a podivný, první kniha, kterou prostě, nebo první spis, které v tom máme, je Tora, zákon, tedy tabulka, kódová tabulka, ustanovení. A proto navrhuji, jaké staří v středních školách, schools, co se tomu říká scholastici, měli zásadu, když se dojde ke sporu,
nutno rozlišovat. Dlouho jsem to hledal, než jsem si to se skrývá za dicitur dupliciter. Říká se dvojím způsobem. Konkrétně mě jde o to, jestli o čem je věda. Že proboha, tak jestli není o přírodní zkušenosti, o čem by byla. A není vůbec o skutečnosti, není tedy skutečná. To skutečné to věda poznává, když je to nakonec to, po čem veškerou skutečnost měříme. A je to to nejspolehlivější, nejskutečnější, opravdu solidní, objektivní. Užil jsem schválně tohoto slova teďka, poprvé. A to vede k tomu Weidegger, který říká, ano, věda může být všelijaká, ale je zdrojem nejspolehlivějšího poznání, které máme, aby nebylo skutečné. Čili máme tady spor, jiný spor o to, jestli čísla jsou skutečná, nebo jestli jsou to nějaké fikce. Po dlouhých jako rozhoborech ve Vrbovně se prošel Edo Gajdoš k tomu, že Ježíš, prosím vás, nakonec se jako k tomu Whiteheadovi nebo ke kterému přihlásil, jako, jaký je ten skutečný prostor, tam se ozval moudrý Ivan Chvatík s tím, že ten realismus tu fyziku zničí. A říká, no prostě záleží na tom, co chceme mít. To se musíme rozhodnout nebo stanovit. Nuže, nabízí. Když se řekne skutečnost, tak rozlišit nejméně dvě, která nám úplně stačí po naši potřebu. Neříkám, že tím jsem vyčerpal tou kategorizací, ale nenašel jsem zatím potřebu jiné. Totiž skutečnost přirozená, to ta chyzej onta, to, co schází samo od sebe, aby bylo tím a tím, kde bych jako velice zdůrazňoval ten geniální instrumentál česky, to je to zvíře ve velkou, je prostě přesně ta metexis, ta podíl na ideích, které bychom potřebovali, že to je veverka. A která, a to byl hezký motiv, zaprvé vzniká, mění se, zaniká, a tam se dá o to, díky té dlouhé homeostázy, jak to nazval Zdeněk Kratochvíl, kde to moc vidět není, tak to můžou být strašný spory. Vypadá dlouho, jako kdyby se nic nedělo. A taky mě se tam zalíbilo ono, vzniká jako zanikající rovnou, což těžko o přirozených číslech, o polomnožinách, o písmenech a kódu. Řeknete, že jako můžeme pořádit, ano, i tohle to bylo vymyšleno nějakým způsobem někdy, takže to vlastně vzniklo. A podobně ty teorie Newtonova vznikla, pak zase nějak zanikla. Nevzniká jako zanikající, prosím vás. Vzniká jako, objevila se jako zjevená a taky Newton byl zase za tom prvního Mojžíše pokládán a s ním stotožen. Druhého Mojžíše, ten, co čte tu knihu, tu druhou knihu zjevení, tu knihu přírody, ale právě jako knihu ustavenou. A správně bylo na poukazy na to, jak jako ta newtonovská fyzika nakonec byla překonána nějak darwinisticky a vytlačena tou, jako ukázalo se, že daleko větší fitness je
A teď nebo je to zobecnění, nesmíte hledat jiné. Nebo je to relativity zobecněním newtonské fyziky, a pak je to představa, druhá evoluční představa darwinistická, jo? Buď to jedna vytlačila druhou, anebo druhá se, jedna se vyvinula v tu druhou. Já to správně opět tady upozorňuji, Ivan Chvatík, co blbnete. Teď jako kde je řečeno, že jako Newtonova teorie neplatí, co to je za pitomost. Teď, a teď jenom, tady jenom k tomu mám svůj ten rezervácio mentalis, a je to spíš doplně, já myslím s tím, Ivan souhlasí, nebo souhlasí, aspoň v tom autě vypadalo to tak, a může se soustředit na řízení. To, že je má dodnes použití, to přece není to, co z ní dělá zaniklou nebo ne. No když by byla nepoužitávaná, tak buď to pro ní prostě náhodou použití nemáme. To je kalkulu, po které nemáme abecet, jazyku, po které nemáme použití dneska. Teorii biologických, kupte si nádlážu jde. Ale a tam je význam taky filozofa, který má jehož můzou je mnemos jiné matka můz, to je paměť. Připomínání té hry, co kdyby se vám hodili, pánové, s těmi dnešními otázkami, kdyby už to dávno to tady bylo. Že nemá, nebo byla zapomněta, nebo nemá použití, to jako na té teorii. Její nádherné a krásné, nic nezmění. Jak se můžeme teďka vůbec hádat, jestli platí ta nebo ona? Opět, dicitur dupliciter. Skutečnost, nabízím, skutečnost přirozená, skutečnost ustavená, the nature, reality, established, nebo settled reality, jak to? S tím, že rozlišení jsme si řekli, a s tím, teďka váhám, ale abych neriskoval, že nedopovím pointu, tak raději prozradím Praha. Tak, jak to rozvrhuji zde, do skutečnosti, nebo v té knize, do skutečnosti ustavené, patří všechny, také všechny konstrukce, všechny ty váhy, hodiny, televize, magnetofony. Taková uděláčka, která byla vlastně na základě teorie realizovaná, kterými sice říkáme také hmotné předměty, ale je to nešťastný odměr. A proč to si hned nechám na ten závěr? Oni totiž patří stejně málo do tohoto světa, jako ta písmena, ta čísla, ten kód, ta geometrická součna, ta algebra a všechny na tom postavené oblasti poznání, které z nějakých důvodů dnes nazýváme přírodní vědy, ale míním tím anglicky science, aspoň slušně už to přírodní z toho vypustili, za to právem jsou zdejší matematici, jsou RNDR, Rerum Naturalium Doctores. Ačkoliv o tom, co tady bylo ukazováno jako to, co vzniká jakožto pomíjivé, tak o tom
O některých to vím, bezpečně. Vědí tedy, ale... Nebudu neslušný. Velmi málo takhle. Ne, až nepřirozeně málo. Jenže ti, co dělají ty? Fyziky, ty chemie, ty opravdu vědecké biologie, tak jako na tom nejsou vůbec odlišně. Protože měřeno s tím, že s tím kantovým kritériem, že veškeré zkušenosti natolik vědou, nakolik je v ní matematiky, a teďka prosím vás odvolávám, že tím nemyslím jako matematiku v užším nebo širším slova smyslu, jak to ukazuje Martin Heidegger, to je to, co je předatelné bez názoru a bez smyslové zkušenosti, bez té percepce nepotřebuje. Mendelovskou genetiku vám tady můžu celou předložit, můžu vám tam ty hrachy nebo ty kočičky namalovat, ale vzhledem tomu, že to přeje na stejné, jestli to jsou příženci siamských a angolských koček, anebo červeného a bílého hrachu, tak to už to bude stejná, ten kalkul bude stejný. Už napovídá, kterým si, proč ta biologie, jak se ta biologie postupně stala tou objektivní, exaktní, racionální vědou. A já jsem tady oznámil, že mu chci povídat, že to mají být informace o základech vědy. Ty bystřejší z vás možná postřehli, že je to aliterace nebo parafráze k meditacím o základech vědy. S tím, že už jste se namenitovali dost. Já se budu informovat o tom, prostě budu vám takhle dávat, předložím vám jako konkrétně údaje, to jsou údaje, data, co ty základy jsou. A udělám to zvláštním způsobem. Je tady malá cezura, je tady nějaká námitka zeptat, co je neslyšeli. Tam to vysoký jiné. Je teďka jako je suitable breaking point, aby se ujasnil, jestli tady nebylo něco nejasného v té první části. Když se řekne vystavená, tak první otázka, co mám být nechlená, objeví jej kým? Nepotřebuje se, otázka se odmítá. Zjevení tajemství, a já to právě, proto se mi strašně hodí ten Tondův, ty Tondovy rozpaky nad tím, jak si život vymyslel genetický kód. To jsou takové věci, co se prostě nelze vymyslet. A kolem toho pak může být celý ten náboženský mýtus, pochopitelně, pardon. Jak může být Tora kódovou tabulkou? Chtěl jsem prostě, Tora je zákon, zákony zákonitosti, to znamená převádění jedno na druhé, byla to zkratka, která potřebuje výklad celé té mé metafory, kterou začínám, eremiáni neboli pouštní ekologii tam na té Sinaji. Spíš mě to pomíjí, než abych to tady rozebíral. Prostě Tora ve smyslu zákon příkazu a přikázání, nebo přikázání, to je z příkazu, to je z instructions, to je z programových zdátků. No. Ano. Nejsou. Dobře. Jo. A myslím si, toto vím, teďka se mě takhle tlačí odpověď ven, ale myslím, že tu si právě nechám teď pán Bůh na ten, jo, toto bude ta pointa, jo, takže. Proč? Takže, ještě nějaký, jako naléhavý teďka, jako aby se strachu, že by
tomu dalšímu nebylo. Chci prosím tě, je děkuji, je hodný. Tak a teďka tedy k tomu vlastnímu. K tam tomu, možná včetně i těch hodin, kdybych se k tomu nedostal, tak obracím pozornost na tu svoji knihu. Jsou takové, takové předměty udělátka, která k jejíž objektivní realitě náleží, že je v obrovské množství, mají obrovské množství stavů, které jsou všechny stejně reálné. Ne superponované, nejbrž všechny vedle sebe absolutně stejně reálné. Nic se na té objektivní skutečnosti, už teďka projíždím schválně, nezmění na objektivní skutečnosti. Kalkulačky se nic nezmění, když budeš třeba tomu té funkci logaritmu do toho dávat jakákoliv vstupy. Pořád je jako pro mě úžas, že ta kalkulačka má v sobě hodnoty desetimístných logaritmů všech desetimístných čísel. Spočítejte si, že odhadnout, že tabulky tohoto typu by se do tohoto vesmíru prostě nenaspaly, i když je tak měř nekonečný. Materiální uskutečnění. Ale, takže to neznamená, že oni teprve se dostane z jednoho stavu do druhý, že musíte vypočítat, jaký pak teprve, a tohle to je zrovna věc, kterou tam rozebírám velice podrobně, nechci se s ní zažívat tady. Hodiny jsou zařízení na počítání svých vlastních pohybů a každému pohybu náleží určitý stav. V Štrasburském orloj má tolik na 40 000 let různých stavů na každou vteřinu. A potom do každého tohoto stavu bychom mohli, možná s tím ohledem to bylo problém, ale ty kapáče nastavit okamžitě. A ty rozboje, do té míry, do které připadá nepřesvědčivě, nechávám na diskusi, nebo se k tomu dostaneme, nebo prostě to chce trochu rozjímání, ale také to míním. Jo? Prosím? Ne, piano není realizací ideje, která má realizaci objektiva. Zatím si z hodiny ano, protože ty jsou realizací té definice času, že to je počet pohybu podle před a po. A když se to až už prostě předešel jako Kuzána a Descartes prostě o vědě. Takže, no, je něco, co bych mohl jako dotáhnout jenom nakrátce tomu. Ale opačně... Já to říkám špatně, promiňte. Protože potom ještě, omlouvám se hrozně moc, měl jsem říct, nenáleží tomu zcela jiná skutečnost, než skutečnost přirozená, jsou to jiné skutečnosti, a když potom řeknu, že oni nám zavalují, nebo jsme si z nich udělali, jak jsme se natáhali do tohoto našeho přirozeného světa, takže jsou tady vlastně neustále cizinci. Intruders. Vetřelci, nejsou to tež, poleno vedle té, dokonce i toho ščotu, prostě není to tež. A tomu, jaký je rozdíl mezi těmito hmotnými objekty, materiálními objekty, a těmi
ostatními hmotnými tělesy, tak toto snad ještě řeknu, jo? A tam udělám ten rest. Či nikoli mezi jako váhou velikosti překážením, kdyby půjde jinde. Nebo opět, abych neriskoval, k tomu využiju památný výrok Jiřího Němce na semináři na nábřeží, který pohlástil, a já jsem to tehdy ještě tolik neocenil, materialisté jsou ty, kteří si spletli hmotu s materiály. Dlouho jsem s tím měl potíže, jako vtipný bonmot to jistě bylo, ale prostě opravdu toto je moje řešení, čím se naznačil, že tam ty jsou hmotné, dejme tomu, whatever it means, a tam ty jsou udělané z materiálu. Material world. Prosím, nebyla? Ještě jednou, to by. Je, promiňte, to už se ne... Omlouvám se, já jsem ten konec už neslyšel, protože jsem začal zaostřovat na tu odpověď, a to je opravdu velká moje chyba. Ano, vrátí, fyzic se vrátí, jak mě to hodí na smetišti. Přesně. Ano, děkuji, je, moc, tam je taky děkuji, že mě upozornil. No, ano, na smetišti na skládkách se začíná fyzis a v té své zanikavosti najednou triumfovat na té udělání. Kamno, děkuji ti a vám se omlouvám. Jo? Prosím? Továrna na přivozenou. Ano, přesně. Právě, že ne továrna, to nemůžeš hrát, jo? To musí, ale a taky to neodpovídá žádné ideji, která má realita z objektiva a teď se komu jsou. Tak. Chtěl jsem začít úplně jinak, totiž tím vzpomínkou na, a myslím, že tady to bude, trapný pocit, který ve mě vyvolal Edo Gajdoš. Protože již poté, co jsem ho požádal, aby suploval jednu moji přednášku z filozofických otázek přírodovědy, tak když tam mezi ně, protože jsem tam nemohl, tak aby mě zastoupil, tak se jich ptal, co to je věda. Situace na to, že už to byl pokročilý semestr, byla katastrofální a pro mě nelichotivá. Protože na tuto otázku tam nikdo nebyl schopen dát odpověď. A já jsem se strašně nebonet, takhle jsem se vnitřně popudil a přece jsem protestoval. Přece jim tam nebudu povídat, že věda je metodické, systematické, racionální poznání objektivní reality, jakožto hmotné skutečnosti, že je pozitivistická, že je materialistická, že je ateistická a že se zabývá těmi konkrétními skutečnostmi, které kolem sebe máme. Když stačí, prosím? Zabývá se. Co jsem řekl? Se zabývá těmito konkrétními skutečnostmi, které kolem. Ano, prostě a přepoznává, proč, co to je objektivní realita. No objektivní realita, nepřemýšlejte moc, musíte uzávokovat prostě všechno, co tady jsme se za leta společně nameditovali na základy vědy. Tak co to je objektivní realita? No to jsou přece ty hmotné předměty, konkrétní, a to takové, které existují, jsou, vyskytují se, nezávislé na nás a na našem poznání.
Nepovídej, toto je taková ta naše předreflexivní zkušenost, jak by tady řekl náčelník. Nepovídejte mi, že to někde v nás všude není, a že se musíme zamyslet. A podívat se trošku blíže, něco o těch pojmech vědět, abychom zjistili, že to je jedna blbost za druhou, protože jedna tu druhou popírá. Jako, jestli vyjde o konkrétech, tak nemůže říct obecné zákonitosti. Jestli je empirická, tak to chce být matematická. Co v tady přírodě tamto, co tam tady bylo řečit, co tam těch jako čísel bodů, úseček a algebraických operací v té přírodě nalezneme. Jakým způsobem, když se podíváme blíž na to, že je materialistická, tak bylo mě jednou namítnout, že mě přednášce o dějinách hmoty, první v té protestní notě bylo napsáno první věta. Fyzika nezná žádnou veličinu zvanou hmota. Měl pravdu, já nevím, proč to byla zrovna návěka proti mě, ale bylo to moc dobré, že mě ten Sisyfovec na to tu zvláštní skutečnost upozornil. Čím víc člověk hledá, tím jako zjistí jako nic. Věda je ateistická. Prosím vás, jako kdykoliv se blíže podíváme, jako tady Petr Vopěkou jsme to měli vedení, tak jako základy vědy jsou deistické. Všechny motivace poznání v této tradici jsou motivovány teologicky a nábožensky. I mysticky. Aristoteles bude zvláštní výjimka, mimochodem. Ale to je od moderní věda, mluvím pouze o ní, opustila. Takže to je prostě nějaká blbost, jak dělají takhle prostě. Nuže. Ani tady je námitka. Ne, teďka konkrétně postřeh, teďka kalkulátor chvíla, jak neuvěřitelný, když jsem říkal právě ty Aristotelovy pojetí fyzis a hmoty, jak neuvěřitelně ateistické myšlení, ne, že by byl, jo, no to nevisí na to. No a to by byla, nepotřebuji to. Nepřirozená vsuvka. Nenáležitá. A teď ale toto všichni jako víme, asi ne, ale proto jsem to tady zopakoval raději, ale měli bychom vědět, takže se takovýmhle jako učebnicovým pověrám smějeme. Já jsem přišel s tím, konečně jsem dostal vůbec k svému tématu. Přišel s tím, že mě vlastně při dopisování to o ty abecedě došlo, že tenhle ten galimatiáš předsudku a pověr o vědě má, jak říkají scholastikové, své fundamentum in re, neboli, že má i základ v té skutečnosti, v té věci samotné, to je v základech vědy. A tohle to teďka bych chtěl právě na základě toho zlišení, těch dvou skutečností, bych chtěl předvést pro mě nejvíc osvobozující. Proto proč ta věda kolem sebe pořád dělá tu atmosféru té vztahuje k empirické konkrétnosti a proč trvá na materialismu. A dokonce ta strašně frustrující scéna v té třešti, kdy ten dotyčný, který se domnívá, měl pocit, že my jako zlí
postmodernisté, kteří se jmenují, vyvalili jako ze štíl a doupat po revoluci, abychom prostě tu vědecký světový názor, tu ortodoxii vědeckého náboženství jako nahlodali, tak přišel na mě, cituji doslova, to přece je skutečné. Tady to není Treppenweisheit, to okamžitě mi to procházelo hlavou, ale já byl tak konsternovaný a v tom, co se tam dělo, tak jsem ztratil jakoukoliv víru, že jde o něčem argumentovat. Že jsem mu prostě neodpověděl v této vypjaté situaci, no tak jako proč to říkáte mně? Já jediný jako o tomto zrovna jako nepochybuji, toto zase od té fenomenologie vím, že se mě zkusí nedává. V této solidnosti. Za druhé, proč to říkáte zrovna vy? Kdybyste byl fyzik, tak jako fyzika mě takto o té neodniknutelnosti, pevnosti, solidnosti, spojitosti, dřeva stolu, přece nepoučí rozhodně. A když jste biolog, jakože byl, tak to, co mě předkládá současná biologie o neurofyziologii poznání, tak rozhodně tedy to, co jako mám v hlavě, přece není ani náhodou tento stůl, nebo je to tak to nějak představuji a dekoduji, nevím, co to dekoduje, o tom ale mluvil tady náčelník. Dekoduje tenhle ten můj orgán, který se pro nikdo z nás nikdy neviděl, ale možný to je. Na základě těch jednotlivých nervových impulzů a propustností, synapsí a tak dále. Takže není proč to zrovna, vy říkáte mě za druhé. A za třetí, jako co tahle ta, tady je skutečný, v čem zrovna nevíra v tuhle tu konkrétní skutečnost, víra v tuto konkrétní skutečnost, je opravdu záleží na té, na ní záleží té vědecké ortodoxii záleží. Tak, v čem se zhodneme, že je v tom, že věda poznává objektivní realitu. Co to je objektivní realita? Latinsky realita, ještě maličkost, nikde u žádného myslitele, ne že by všetky myslitele četl, ale přece ve slovnicích a přehledech jako ten průřez Eisler třeba je velmi podrobný. Nikoho nikdy nenapadlo, že by nějaké objekty byly nezávislé. Že by bylo smysl mluvit o objektu bez subjektu, a že to musí být objektum, tedy předmět čeho? Poznání, vědění, touhy, cokoliv. Jako něco, co je tak ázy, nevystavuje žádný z těch největších materialistů. Možná Lenin, tak ten tam nebyl. Ale nevím, možná jemu křivý. Prostě to je unding, to je papujem a nebyl žádným myslitelem použit. Tradičně je to tak, že objektum je to, co se stává res věc v okamžiku, kdy je nějak předmětem vědění, poznání a tak dále. A její realita z objektiva je její objektivita, její realita, také, a realita z tohoto objektu, skutečnost tohoto objektu, jakožto objektu, je tak, jak je
vnímán, myšlen. Řekli bychom, že jak se fenomenologie, jakým ten způsob, jakým se tomu vědomí dává. Když je byl to, že objektivace jako znamená, že jsou já předmět poznání, tak v tomto smyslu je tradičně objekt, že se tradičně něco nazývá objektem a objektivita je objektivitou, to znamená bytím tímto soudcem pro poznávajícího vidoucího světa. Nuže, Descartes, kterého zde na konci té dlouhé cesty, která zde začala kdysi dávno tím šestnictvím výročím tady jako oslavím, jakožto vlastního zakladatele vědeckého náboženství. Je si upozornil, že některé ideje, to jest obsahy naší mysli, velmi málo společného, nebo nic, nebo skoro nic, s ideami platonskými. Spíš takový to anglický idea. Některé z nich mají tu zvláštní vlastnost, že jejich realita, jejich skutečnost se, tady se hodí spíš to věcnost, to jako věc je, se vyčerpává v tom, nebo sáleží v tom, že jsou objektem poznání a ničem jiném. Či ideje, které mají realita z objektiva, jsou takové, které jsou natolik reálné, to je svojí skutečnosti plně přítomné v mysli, jako ve věcech, to je mimo mysl. Jsou takové tradiční Descartovy příklady, jsou právě ta matematická soudca, čísla, trojúhelníky, vztahy, poměry. O těch soud je to všechno to, o čem nemusím se jít přesvědčovat, jestli to tak ve světě skutečně je. Že těžko se přesvědčíme ve světě, že plocha pravidelného čtyřúhelníka AB je akrát B. Ale konkrétně si můžeme se přesvědčit, že vydlážená podlaha, oblíbený příklad Edo Gajdoše, z 20 a krát 100 kostiček, potřebujete kostiček, dlažíček, však taky je taky jdeme koupit, objednat. Nějaký rozbijeme, tak něco víc, ale ty jsou jenom v rezervě. Je 20 krát 200, to je těch 4 tisíce. Zbytečné, a do opěnky by to nikoho nenapadlo, si to zkoušet, jestli náhodou, jestli to opravdu platí vždycky. Jenže příklady, které má Petr Vopěnka na mysli, tam jsou takové, které by se jeden stejně nepřečetil, protože by se v reálném čase nedopočítá. To je něco, co si nemusím ověřovat venku, a pokud se ukáže, že to nějak nesedí, tak švinde někde jinde a nespadá. Takový ten, kde se zdá ten čtvereček, nemám to tady, kam zmizel čtvereček, když představíš ten rozliznutý obdélník, že to není případ spadající pod danou jít prostě od to, co míním touto realitá z objektiva, to je vztahem delty stran k povrchu obdélníka potažnou čtvrtě.
Takže jdem, a teď jako, takže to je bezvadné, říká Descartes. Kdybychom postavili veškeré vědění, sestavili naše výroky o skutečnosti, jenom z těchto těch idejí, tak se nemůžeme nikdy zmírit. Budeme vědět jasně, nelze to zpochybnit, nebude to, co by dělat s nějakou interpretací, něčím subjektivním. Když mi tady říkáme, co to je tedy objektivizace, tady náčelník, tak řekne, no to si představte, když ten příběh s tím, že jsme nezví na ten posed, kdybych to chtěl vykládat nějakým úplně nadosobní, důležité slovo nadosobní tady, nebo super 3PP, třetí osoba, hyper třetí osoba. Tak mu musím, tak mu budu říkat, a teď ti přičají být nádherný, že by určitě spotrat, kolik třeba ten strom má větví, jak je vysoký. Okamžitě tam naskočili tyhle ty parametry, nebo tyhle ty výroky, ten předsudek je, že jsou to kvantitativní výroky. Nebo jsou to výroky, které jsou vyjadřitelné v číslech, a tudíž nepotřebuji ten strom ukazovat. Prostě to a nepotřebuji rozumět vůbec ničemu. Jsme přesvědčeni, že to, že tam byly tři stromy, prostě to je nezávislé na čemkoliv, na jakémkoliv kontextu, o kterém tady bylo hovořeno. Nože, když se ale podíváte blíž, v čem spočívají ty ideje, ty příklady idejí, které označuje Descartes za, že mají realitas objektiva, tak zjistíte, že jsou, promiňte, před tuto větu kladu ještě jednu. Nechám nyní na vás, abyste si v hlavě pošli to, co jsem naznačil u té genetiky, že veškerá věda je se skutečně snaží podávat svoje pravdy v rámci sestavené z idejí, které mají tuto realitu z objektiva. Které neapelují na vaši představivost, na vaši zkušenost, na nějaké podobnosti, na nějaké kvality. A tak které jsou ty ideje, které tuto podivnou vlastnost mají, že jsou platí? In mentes se nějako in re. No, když se podíváte blíž, tak se to všechno vstají. Relácio, neboli to prosty, to co k čemu. Například, kdyby bylo co k čemu, tak tady nesedíš, kdyby venku je krásně. Tak to ne. Ne. To, co k čemu, je jedinou kategorií, která je stejně pravdivá, a potom vlastně to takhle. U Descartes říká, veškerá skutečnost je obsažena v té ideji, to je z obsahu mysli. Z 12. třináctého století vrchol scholastiky zjistili, že jediná kategorie z těch 10 aristotelských výroků o skutečnosti, totiž kategorie relace, kategorie to prosty, má tu vlastnost, že je stejně skutečná ve věcech, v mysli jako ve věcech, což u jiných neplatí, například Homer ve skutečnosti, to je konkrétní příklad z té latinského citátu, a Homer myšlení zajisté není totéž. Ale pro vztahy to totéž je. Je to velice zvláštní tvrzení, protože o vztahu přátelství
poddalosti, věrnosti, konkurence, soupeření. Přece není pravda, že je to totéž jako soudce, jako myšlené. Jo, jde to tak jako zařídit, ale prostě já jsem si vždycky myslel, že skutečně vztah náčelníka k Markétě je vztahem synovce, Sankevič je vztahem synovce a tety. A hrozně se mu jí záviděl takovou tetu. Když jsem zjistil, že nikoli, že je to omyl, tak teprve jsem jako vstoupil do hry a přeadaptoval jsem se takhle. Honem. Ale tak museli myslet už velmi formálně ti scholastici. Co je to? Které jsou ty vztahy? A teď prosím vás, opravdu, jenom je věřte, je to tématem svým způsobem, alespoň pro mě, bylo velmi náročné. To předvést jako podrobně a srozumitelně, přeložitelně v té knize, byť asi přece pořád ještě rozvláčně a neobratně, že tím základní, že ano, všechny Descartovy ideje z realita, z objektiva, vlastně ve skutečnosti představují vztahy, relace. Ale to relace, a ukazují, tak to je ten jedný přínos, že všechny relace tohoto typu, to je z realita, z objektiva, které mají tutéž skutečnost smysl jako ve věci, jsou typu ustavených vztahů mezi pozicemi, polohami v řadě a základem toho, abych to mohl říct, tak základem té takovou matrici, těchto relací pozic, které jsou skutečné už ipso facto, jsou myšlené, je seřazený seznam lineární řada seřazená na základě bezprostředního následníka. Bez toho to prostě, to je okolo toho tady kroužil ten pojem toho, ten pojem toho pole, té nehmotné látky, které jako opravdu, oni mluví, prosím, takto oni mluví, kuzánus, že my musíme mít nějakou, abychom dělali geometrické euklidovské konstrukce, tak my tady přece musíme mít nějaký látku, nějakou substrát, myslím, samozřejmě nehmotnej. Abychom, která si pamatuje, ta označená, určená místa, abychom se k ním mohli vracet a poznat je, což je horečková definice místa. Či o tom mluví, o té mentální látce prostě uvažuje právě, duševní látce uvažuje právě kuzánus. A nyní, prototyp opět tam ukazuje, že prototyp, takovéhoto, a taky, nechci říct substrát, ale princip, takovéto pořadí, takové té lineárního lineární sekvence, kanonické sekvence, to nazývám, na rozdíl od právě pořadí. Písmena, slovo může být pořadí písmen,
A každé to písmeno je adresou na nějaké místo. V abecedě, v tom původní abecedě, jak byla zjevena na Sinaji. To je ta hebrejská, která není hlástová, kde se neoznačují písmena, tam neoznačují znaky, tam neoznačují písmena, tam neoznačují hlásky, nebož pouze jsou hlásky, to, co doprovází hlas. A nijak neznamenají nic, jako nic nevypadají. Jediná věc je zvláštní, že mají jméno, to je v jediném jazyce, ale v jediné abeceda, kterou je mě známá, to je hebrejská, mají písmena jméno, odvozené od původních významů, ideografických významů egyptských hieroglyfů, od kterých průznače odvozeny byly. Takže Alef znamená být, Bet znamená dům, Gimel znamená kamel, tedy vejblout, ale a tak dále. Zatímco řečtině evidentně to, co zbylo, jsou alfa, beta, gamma, delta, jsou povětšinou deformované ty původní hebrejské názvy. Takže jména mají, ale to teďka opravdu nechme stranou. A jinak, čím je definován Gimel, třetí písmeno, pak odpovídá gamma, že jo, alfa, beta, gamma. No tím, jedině tím, že je zabit. Napsat ho můžeme jakkoliv způsobem, a tak několikrát byla ta mazorická reforma, hebrejská abeceda jako psána jinak a nedovedu si představit navzdory fixovaným významům, tradičním dávaným těm jednotlivým znakům té mazorické reformy, asi kolem roku 600 našeho letopočtu, že by se netiskly v Izraeli noviny hebrejským písmem, bych se divil, že by to nedělali se počítačem, jako bych se divil. Jak by to počítačem, tak už to přešlo všemi kodováním, co si vzpomněte, a přešlo to netvary. Nicméně jednoznačně ustavenými kódy o kodovou tabulku. Mimochodem, napsát noviny v hebrejským posvátným písmem je horor pro ortodoxní. Víte přece, kam, nakonec ty noviny, co se s těma novinama nakonec děje, že jo? Abeceda, a teď je to bych býval zapomněl, tady je důležitý ten motiv mýtický náboženství, jak chcete, že v abecedě zjevil Bůh sebe sama a svoji moc. Opět přečtěte si tam, proč a jak. Abeceda v sobě skrývá bytí Boží. A každé písmeno je určeno svým následníkem, tedy Gimel je to, co je pro Bet, ale Gimel je taky to, co je potom, co je pro Alef. Je to všechno stáhnout k tomu prvnímu, který není následníkem ničem. Ta struktura je nesmírně podivuhodná, když se k ní člověk jako s ní trošičku jenom byť tak neobratně a nematematicky, jako já tímhletím. Podivným kalkulem, na který upozorňuje Petr Vopěnka, že ten jako nebyl dále rozvinut, no byl. Ona totiž ten indická písma, která nazýváme arabská, je ta abeceda, kterou všichni známe. A na které si to můžete představit a nepotřebujeme, a mohl bych tady ukázat, tam s tím zameditujte a nepotřebujeme kvůli tomu vůbec
apelovat na hebrejštinu anebo hebrejské písmo, pod tím vším, co jsem tady naznačil, si představte 9 znaků, ciferných znaků. Pro něž je důležité, že prostě neodpovídají žádnému tvaru, že k ničemu se nevztahují, že nemají žádné určité jméno už ani. Je problém, když jako čteme si pro sebe, tak je to prima, v cizím jazyce, tak je to prima, že tam máme čísla. Když očeme naraz, tak jak se začneme blížit k tomu čtyřcifernému místu, k něm přijde, tak jako já malinko zaváhám, že tu němčinu umím. Tu francouzsku naštěstí lépe, takže vím, že 98 se řekne 4, 20, 10, 8 a to je jiný příběh, který se týká těch přírodních čísel, přírodních počtů. Nože, okamžiku, jak byly objevena čísla, a bylo to v Indii a to je opět můj konjektura, s kterou jsem si naprosto jistý, a byly to mystické vhledy. Uvěděl čísla, dnes ten fenomén je známý, že jo, Rain Man, byl na to natočen, Rain Man jsem viděl krásný televizní záběr, naštěstí jsem ho chytl, ale nesfilmoval, že prostě ty čísla vidí, ty operace dělá vizuálně. Takhle šli jedno po druhé, tak jako můžete vidět, bohy indického panteonu, jakmile můžete jako zažít nirvána, jak můžete nejednou spatřit ideu spravedlnosti, jestli jste jako žáky Sokratovými, to asi tak všechno v téže době, tak byli speciální mistři, tak to rozvíjím tedy, potkám to, tu výrok Petra Vokenky, že v těch neznámých důvodech, proč začali se zblázni Indové do velkých čísel. Ty byly totiž tak velké, že nemohli mít počtem ničeho, a tedy jsou objevena čísla. Ale když tam dokráčí, a to číslo spatří, tak to má zvláštní vlastnost. Já vím, že v nějakém smyslu dál, v nějaké jiné. Já bych přece mohl to zkrátit tomu žákovi. A někomu říct, podívej se, až jsem sem došel já, tam ti můžu udělat mapu cestovní. A dále, až tam dojdeš, tak dále už prostě to uvidíš, to poznáš, to nemůžeš, takové prvočíslo je úplně senzační, to nemůžeš jako přehlednout. Navíc já ti dám přesně adresu, kde tedy je. A můžu říct, kde? A ty můžeš jít dál. Ty můžeš se předávat, rozvíjet, navazovat vzdělání, to co je taky jedna moc a poznání, to co je taky moc a sláva vědy. A k tomuto účelu byl vynalezen poziční systém, aby se napsalo prostě adresa. Tam mají, nebo kdy to má najít. Tento poziční systém, ten zápis, odkaz k číslu, byl potom prohlášen za to číslo samotné, protože pro tu semickou mentalitu, která je prostě imperativní, nikoliv indikativní, je všechno příkaz, přikázání, poukaz, návod. Či nemusel, nenapadlo by nikoho připomínka tady samozřejmě z aluzí na Ivana Chvatíka, co na to říká, nenapadlo by někoho se zeptat, no ale co se tím míní, čemu to odpovídá, odkud to je tak 23 800 ten záškej. Já jsem nechtěl vstávat, no prostě, neměl bych mluvit.
23, co to? Rozumíte tomu? Za to samozřejmě. Vy to taky umíte přečíst, každý aslov v tom svém jazyce. A víte přesně, no samozřejmě, jistě. A s takovým číslem jste se velmi se pravděpodobně nikdy nesetkali. Vy jste i numerologové. Co na ním rozumíte? A kdybychom se ptali takhle, jako filozofové dělají, co ti míní, no tak bychom brzy skončili, no že prostě nic, že to umí najít, to umí nalistovat. Knížku, stránku, tak to očistovat. Tak a tímto způsobem, a toto bylo odvezené z majerické abecedy, bylo prostě znovu stáhnuto, Indové, kteří udělali si z té abecedy opravdu fonetický, důsledně fonetický záznam, je převzatý abecedy, najednou po ní znovu sáhli, Brahmagupty, a udělají najednou tu vystihnou tu ideu, nebo tu kentu, ten zázrak abecedy dokonale a ještě tady udělají jakýsi syntax, který dovolí těmi čísly psát místa. Prosím vás, ne označovat místa, tady bych strašně chtěl, aby se na okamžik porozuměl. Řeknuli stránku 475, umíte ji najít. Ale ono nemůže, ale samotné 475 nepotřebujete hledat. To je to místo. Nemůže zmizet, může být neobsazené, nebo nic tomu neodpovídá, nemůže tam nebýt jako najednou. To je rozdíl od normálního uspořádání s sebou. Tam se to ví, něco je pohodně před, ale to ještě neznamená, že to se hnedka musíte nás to následit, jakož to místo je. A opravdu tečka. A tam potom zpětně člověk podchopí, že po tradici hebrejskou, vyjádřenou v kabale, ale nejenom, základem veškeré skutečnosti abeceda, jsou ty písmena. Ty zakládají ta místa, která prostě musí být. A tak. Čili z těle těch hledů a úvah. No a tak to obnovím o těchto číslech, to znamená zapsaných místech, které představují dokonalý jazyk. Protože dokonalý jazyk je ten, který každým svým výrazem vyjádří tu skutečnost samu, ne jak označí, nebo popíše, nebo pojmenuje. Když napíšete toto číslo, tak to je to. Nic víc můžeme... Teď... Vracíme se k objektivní realitě. V celé té mé práci se zabývám tímhletím, že nakonec všechny ideje, které mají realita jako také nejjednodušší případ vztahu, typu realita z objektiva, je vztah následnosti. A vůbec nej... A protože každé písmeno, tak tady raději řekneme to číslo, a my tam trošku něco začneme péct. Každé písmeno, raději té hebrejské abecedy. Kódované, fixované, nic tam nevkládám, žádnou diakritiku nedělám, jo? Nepřidávám další písmena. Jedině proto, že jsme ještě naši chyfí psí omega, protože jsme tak musíli nějaké z nějakých důvodů přidat. To by hebrejce nenapadlo, tam je konečně, to je epitaf, jo. Ale teď si vím, že to nejsme. Ale kříž už je znamením dokončení, dovršení, protože to je původně té. Tedeum, te egidum, clementissime pater, všechno na to té začíná. Každé to písmeno v tomto smyslu takto zavedené, nikoli jako označení t, udělání takovéhohle zvuku,
je nejjednodušší případ. Jde o obsahu mysli, již náleží realita s objektem, která je stejná v mysli, in mente, má stejnou skutečnost, stejně skutečně špatně, je stejně skutečná. Stejně natolik skutečná, nestrácí na skutečnosti, je-li jiné ve věcech, jak řeknou ty klasici, jako je in mente v mysli. Teď nás spíš překvapuje opak, že jo, toho Descartes. A teď já se ale zeptám, tak dobrý, perfektní. To znamená, že realita z objektiva je převeditelná, to je ta moje teze, je převeditelná na vztah, na posloupnost, následnost, lineární pořadí. Všechno můžeme vyjádřit algebraickými kombinatorikou. Tak, jak vám to tady Petr Opěnka úterý předvedl. A dokonce i další vztahy, celé věty, jsou pořadím, které mohou opět dostat nějaké místo, o tom to je. A tudíž tím, čím něco v posledku je, je pozice. Postavení, které už dané, navždy dané řadě, která nemůže být jinak. Že nemůže nic scházet, nic vypadnout, nic se přidat. Se tomu přidaní. Nebo to se s tím stotožní. S tou polohou, jakožto položka. A teď se ptám. Existují v té knize. Existují takové věci, to in re, ve skutečnosti, které by odpovídala skutečnost realitáte z objektivé v mysli, když, jak taky, to je tam rozebráno, v přírodě nic, ale absolutně nic, seřaditelné není. Jako přírodní pořády prostě nedává vůbec žádný smysl. A jestli mě přijdete s Mendelovou tabulkou, tak vás jenom upozorní, že tady je totiž seřazena podle původně, tedy podle váhy. Protože my nic jiného nedokážeme seřazovat, než podle jména abecedně a podle čísla nemůžeme se řadit. To je mustr řad. Jenomže co očíslujeme, tak potom, no už ani nemusím, může, jako je to dobrý, dejme tomu, ale už nepotřebujeme, už víme, který je kolikátý. Znám, vím. A jako ve škole se tím stráví jako celá základní škola. Natlouc to do hlavy. Opravdu natlouc, protože je to nepřirozené, je to, co si to prostě v přírodě se nikde nevyskytuje, ničemu tomu neodpovídá. Je to vy a v mozku si musí ten žák, musí si vybudovat speciální centrum na čtení, psaní, počítací operace s ciframi, protože to není dyslexie, to je dyskalkulí, to je dysgrafie, protože to se může zatraceně nepovést. To tam bylo vtlučeno, na zaletováno, násilně. Všechno se tomu
jako přirozené mysli jako toho dítěte brání, protože on to tam nepatří. Jo, my intelektuál, když jsme si u toho udělali druhou přirozenost, tak nám to připadá jako, že to je docela přirozené, dokonce mluví o přirozených čísle. Dopečic, ale, jak říkáme, že objekt, také, teze. Objektivní realita, tak jak se o ní mluví, tak jak se k ní vztahuje věda, tak kterou scientismus pohlásil za jedinou skutečnost. To znamená, buď to něco vykážu, že to má tuto objektivní realitu, je to objektivní ráne, anebo to je prostě nejsoucí. Kam, a o tom tady všechny ty debaty byly, spadnou všechny, vše přírodní a přirozené, tak je totéž, co je realita z objektiva u Descartes. Jenom my jsme tak zapomněli, jsme tak zpytomněli, že si pamatují, jak jsme se na filozofii jsme si to přesně říkali a nesmíme to zpět u té zkoušky, že to u toho Descartes je to přesně opačně, než jak to užíváme normálně. No není to opačně, užíváme to taky správně. Věda je o objektivní realitě. To je o takových soucích, které jsou tak skutečně v mysli jako ve skutečnosti. Existují takové věci. Budete se dít. Takové jsou to takové, které si za tímto účelem speciálně připravíme, uděláme a sestavíme. A protože už jsme to předběhli, tak už jsem mluvil o těch hodinách, že je to prostě past, že vlastně hodiny jsou, když jste zpětně pochopená, pak mohla nastat ta elektronická éra, když se toto pochopí, zpětně pochopená divná definice Aristotelova, protože čas jako je kontinuum, čas teče, jaký by byl prostě střed, jaký by byl, no, Aristotel s touto definicí, s tímto pověstvím na nebe samozřejmě, touto definicí vlastně udělal, nalezl a vyhmátl realita z objektiva, objektivní skutečnost, takové věci jako čas. Převedli na lineární posloupnost. A všimněte si, jaké pohyby počítáme. Kývadlo, kutidlo, piezoelektrické jevy. Je relativně jedno. Není to počet něčeho. Je to počet jako takové. Nože, když takové jsou takové materiální věci, no jsou. Některé velmi jednoduché. Mám hezky, už to do té knihy nedostanu, ale v češtině mám hezky, já si na něm hrozně zakladám, takhle, už to připadá, jako to smyslí, že si dělali asi s Ivanem, na to jsem vtipně odpověděl. Takhle rozebírám v obyčejně školské pravítko. Ale lepší jsou ty kalkulačky. Lepší jsou ty to jsou divné věci, nemají všechny stavy nějak podivně najednou a to tak tu zkušenost tomu odpovídající té divnosti taky jako se jí podrobně zabývá a rozebírá. Ale teď na závěr. Ten. Proč trvá ta věda na té... je konkrétních hmotných předmětech. A taky objektivní realitu jako nám podstrkuje v těch představách hmotných těles. Jenže oni to nejsou hmotná těla. To jsou materiální předměty udělátka, udělaná tak proto, aby. A to jsou ta jediná
o níž může, na které věda může ukázat, ale jsou to přece ona mocná. Protože jedině na těch zázračných udělátkách z hmoty, materiálu, může předvést, bez ohledu na to, jestli to v mysli mají nebo nemají, protože je to nezávislé, jako tu svoji moc, totiž té ukazují také, že té právě může být mnohých, ve všech stavech najednou, tak jako funkce má prostě všechny hodnoty najednou. No, tím pádem, jakmile je jeden případ, tak jsou všechny ostatní možné. A to, co už nemůžu teďka rozebrat, vzhledem k tomu, že inženýrský pohled na realitář objektiva ve způsobě, užívám opravdu subspecie tohoto slova, kde se používá svátostní teologii, ve způsobě materiálu, taky vidí, ona, říkám, že to je, že stejně skutečná ve věci, ale to neznamená, že je, má tutéž skutečnost. Tak vidí její poukaz všem nepředstavitelným možnostem jiných realizací, hmotných realizací. Odkud, jako, jak mi jednou se přenesl jeden stín z pokoje do pokoje na základě hledu, tak fotografie byly možné. První přenos obrazu, všechno je možné, a vy víte, jako, kam dneska to prožívám, kam až to jde. A poslední ty, a protože toto jsou ty power object, ty objekty moci, té vědy. Na tomto předvěde, na té atomové bombě, no, na tom laseru, na té kalkulačce, tak proto trvá na tom, že je o objektivní světě, což je především o hmotných předmětech, co je to? Jsou dělány z materiálu a materiál, taky se tím zabrám, je prosím něco, co jsme mohli čerpat z přírody, ale musíme pro potřeby té ideje opracovat prostě tak, abychom denaturalizovali úplně. Proto nakonec začneme vyrábět umělé hmoty, tak to je přesně to, co jsme potřebovali. Má to všechny parametry, má to všechny schopnosti zaujmout, být tou idejí. A jako je to zbaveno těch individuálních konkrétností, proměnlivosti, jako toho původního svého přírodního zdroje, pokud je z toho zdroje čerpáno. Tady jenom připomenu přesně to, co nám předváděl nádherně, nebo připomíná nádherně Tonda Markoš, jak se musí strašně snažit ten jeho bratr dělat ty velké výrobny, ty kotle, tak, aby se tam nikde žádná přirozenost, jako tendence soustavy, heterogenitě, individualitě, nečekané události, aby se tam prostě v ní nenašlo. A veškerém, bylo tady hodně příkladů řečeno, kde je to třeba jako homogenizovat, standardizovat, aby, a toto tady budíš poslední moje věta, nejde o to, že bychom vtiskli, není to prosím vás aristotelské. Ten materiál zde není povětšinou trpným příjemcem tvaru. Ten materiál je to, co si, může to být i prostě prázdný. To, co si ochotné nabít této realitá z objektiva, podobně jako ji nabývá mysl. Proto, tudíž odpověď, proč je hmotná, materialistická, proč je o jednotlivostech, proč je experimentální, proč věda, proč je to, co se mám, jako to,
co jsem jako vynechal nebo opomněl, je Boží ateistická. No nutně, protože se přece nezabývá ničím jiným, než skutečností Boží. A to už tady opadu, to teďka nebudu. Či nemusí dělat ještě tou skutečností přirozenou, že se zabývá vůbec. No a vůči této skutečnosti objektivní přece nepotřebuje považuje za zcela zbytečný. Udělat ještě další patro transcendence. Nepotřebuje se stále, v té Boží skutečnosti pohybuje. Rozumí se té Boží skutečnosti duchovní, duchovní skutečnosti Boha, které třeba Kuzálus nazýval posest. To je takové bytí, které ve vesmíru jsou všechny možnosti skutečné. No a tak dodám, protože jde o ducha Božího, tak ten duch, v němž se vztahuje objektivní věda, je duch duchickým duchem mrtvého, tak je to ten mrtvý Bůh, kterého, které sice známe od ničeho, ale kterého oznámil Pascal a kterého v době ničeho udělal prostě slavným Hegel, na což jsme zapomněli a Nietzsche jenom upozorně zoufal, uvědomte si lidi, co se stalo. Tak. Tak já děkuju za Zdeňku Neubauerovi, a to zase jedna z těch přednášek, která mě vyvolá takové to příjemné těšení, jak si to přečtu. No, to. Takže já už koukám, že byla úspěšná. A otvírám diskuzi samozřejmě na téma, nebo respektive tak, opravdu když začal čas? Jo, ještě. Tak já jsem naznačil některé věci, na které mě čas nestačil, protože napsal, tak to nejen to není vytvizované, ale možná, že mě nestačil čas na něco, co vám schází. A na to už je vytvizit. A to je dobře, když to jste, takže... Zase by se měla odlišovat objektová realita. Ano, s tím, že objektivní realita je skutečnost Boží a objektová je vztah k tematizaci. Měl jsem takový předeslání, budu říkat objektivní a objektivita, tak nebudu tím mínit ani nestrannost, nezaujetost, spravedlnost, ale ani interpersonalitu takovou tu, že to uvidí i ta třetí osoba, kterákoliv třetí osoba, jak by. Přístupnost. Jo, tato předmětnost byla, se ukázala na řecké agoře, kde se museli setkat ze všech stran, prostě svobodní, mohli to obcházet. To nebylo jako dnes, jako jsou to stranice, což jsou otroci, kteří mají určité místo a musí zastávat určitou pozici. Byli svobodní, obešli všech stran a dohodli se. Na takové věci, že takové, že toto je lejnopsí, že by se to mělo odklidit a že by se to nemělo to tady ležet, se válit na agoře a dohodli se a budeme teďka, máme už konečně předmět, společně všichni to vidíme a budeme nemuset dělat ze svém zájmu, nebo prostě dojdeme k tomu, co je pro všechny stejné a budeme se budeme bavit. Odtud mohli zajít až tam, v škotářce, tak jako málo vykazatelné jako to psílejno. A to je prostě záležitost, jestli máme vyhlásit válku nebo nemáme. Když se musíme dohodnout, o čem mluvíme. A potom teprve, jak mi toto není zajištěné, což na moderní makastě opravdu nezajišťuje, tak jako není tady jako věcná debata. Tak tuto objektivitu jsem neměl. To je pro mého otce objektivní znamenalo, že se to posoudí z různých stran. Teď to by byla ta objektalita. Zatímco objektivitu jsem pořád jako to vstál k těm zvláštním povaze idejí, že něco se lze beze zbytku myslet. Tak já jenom jsem se chtěl zeptat, o těch číslech jako adresách, ty poziční soustavy už někde psal, nebo teprve to víte teď? Teprve teďka. To ještě nebylo? Ne, ale prostě čísla nejsou adresy, jména jsou adresy. Čísla jsou už ty místa, místa, no, právě, jsou místa samotná, ne, to není adresa někam. To už je to.
Jo, 1036 není adresa někam. Přesnou citaci, tak to bude až stínový. Jo. Potom, a já můžu ti říct, God Power and Computer Reason, boží moc a rozum počítačů, prosím o těch počítačích, jsem se tady vůbec nezmínil, a o jejich úplně jiné skutečnosti. Ale taky to nebylo ohlášeno, nebylo měno jako, i když to poselství dní, tak to nebylo měno jako obsah přednášky. Teď ještě, prosím tě, co jsi to říkal o té třešti, co to bylo? Tam se nějaká... To ti spíš tady po reforu a penza. Já to byla nějaká... Takhle máli si vzpomínáš, to snadíme. Napsal si sám třeštění v třešti do dvě. No, tak to bylo to, co organizovala Akademie věd, že tam se zvala lidi z různých obou a diskutovalo se nějak. No, teď někdy to bylo? Ne, dávno. No, tak to tady... V 50. letech. Ne! Ne, prosím tě, úplně jasně. Bylo to asi tak v roce 90. posledního století, mnoho tisíceti, 91, či velmi bezprostředně po revoluci, kdy byla svolána do Třeště jako setkání humanitních, vědeckých a těch humanitních byli podezření právě ti takzvaní postmodernisté, kteří najednou začali spochybňovat jako definitivnost, naprostost, zjevenost a tak dále, vědeckých prav. A celé to bylo okazáno s tím, že věda je v krizi, co vy na to. Spousta lidí tedy odmítlo s tím, že prostě věda o žádné krizi neví, že budou raději zkoumat v laboratoři, než aby se tady... No a tehdy došlo prostě k tomu, že opravdu překvapivě se tady experimentálně potvrdilo to Heideggerovo die Wissenschaft denkt nicht. Určitě říká, že věda nemyslí. Dlouho mi to trvalo, že to není žádná nadávka, mimo, že to je právě její velká přednost. Neuvažuje v pojmech, nemusí vykazovat, proto tak snadno přechází z jedných způsobů paradigma do druhých. Ti filozofové historikové jsou šílí, protože změní se jejich předmětnost, změní se obsah pojmu. A nejenom, že to těm vědcům nevadí, a ne proto, že by byli zapomnětliví. Ale protože vůbec to to není jejich záležitost. To se jim vůbec netýká, takže mi to taky trvalo, než jsem přišel na to, že skutečně takové to když se prostě žádnou, já jsem žádnou změnu za těch 30 let, co dělám tu fyziku, nepamatuju, no to je prostě vývoj. Že to je upřímné. No, tak to mi to jsem ti dobře rád. Jako dlouho jsem krvácel. Já jsem ti době se zabýval problémem, no jestli se má vytyčit hranice mezi Čechama a Moravou. No a teď ještě, co se týče té objektivní reality a tak, že já myslím, že upadlo za tu dobu naprosto zapomnění. Ty jsi zmínil Lenina, ale úplně přesně, to je teda Stalin. Ta jeho knížka o tom materialismu dialektickém, knížečka, prochule, to je prostě zřejmě už dneska úplně zapomenutá, která by stála za to vydat pod nějakým pseudonymem, nějakém takovém tom plátku těchto sci-fi, a potom to by jim prozradit, kdo to napsal. To je přesně, no, to je přesně. Ano, a to opravdu musel být úplně, tak něco takového si lze představit jenom jako za úplného hostu, prostě za absence nejenom prostě jako filozofického myšlení, ale vůbec jako jakéhosi dějného povědomí, což jako Duga Spišový neměl, pochopitelně. Kdo? Ano, velice vědecký svět a tohle. Ne, ale mělo to o toto jedinou věc. Objektivní realita jako nezávislá na jediný poznání. Upozorně na to například, u věců to strašně.
proto to musí vyslovit ten Ruyer jakožto princetonský paradox, že si nedovede představit svět, který si nikdo nepředstavuje. Jo? Takže ono. A objevilo se to tady úvodním vystoupení náčelníkově, kdy jako říká, že prostě vždycky, když se tomu nepřiznáme, když mluvíme o zákrytech, nebo bychom mluvili o tak podivných místech, jako je centrum galaxie, tak vždycky nějak, když o tom čteme, tak jako si tam toho virtuálního pozorovatele musíme jako vpašovat. No a jako u Einsteina je toto jako epistemologický základní princip. Tam, kde nemůžu postulovat toho teoretického pozorovatele, tak o tom nemá smysl být. O tom nemá smysl být. Jaká Takže já poděkuju Zdeňku Vinovávorovi za... ...a poprosím...